Milí neurazitelní, přeji vám v novém roce, abyste vnímali svůj život jako umělecké dílo. To je první s tím přišel Aristoteles, který říkal, představ si, že etika je umění žít. Představ si, že tvůj život je to velké bílé plátno, každé slovo, které řekneš, každý čin, který vykonáš, je tah štětcem po tomto plátně. A tak se snaž, člověče, aby poslední den tvého života, až se otočíš, aby jsi mohl říct, že to stálo za to. No, křesťanství řekne totéž svým vlastním slovníkem a řekne, člověče, pochop, že ty jsi chrámem Ducha Svatého. Pochop, že tvůj život to není biologická náhoda náhodného setkání tvých rodičů ve vesmíru, který bez jakéhokoliv důvodu vznikl a bez jakéhokoliv důvodu jednou zanikne, že tvůj život je cenný, že tvůj život je obrovská bitva. No? Ještě jednou tatáž myšlenka, to je Solženicyn, který na adresu Západu v těch 70. letech říká, vy máte svobodu a vy si myslíte, že svoboda je vybojovaná jednou provždy. A pak tam říká, má člověk slzy v očích, účastníte se obrovské bitvy a vy to berete jako partii ping-pongu. No, tedy přeji vám všem, abyste vnímali váš vlastní život jako umělecké dílo. Jako ten krásný obraz, který malují tím, co říkám, malují tím, co dělám. Přeji vám, abyste vnímali vás samotné, jako bytosti, které jsou důležité, na kterých záleží. Ty dobré projekty, které když neuděláte vy, neudělá nikdo jiný. A přeji vám moc, aby i ten příští rok jste vnímali s veškerou pokorou váš život vážně jako obrovskou bitvu a nikoli jako partii ping-pongu. Příští rok ještě velmi pravděpodobně budeme žít aspoň nějakou dobu v těch pandemických dobách a nám všem na závěr přeji, abychom až se za 20 let ohlédneme, tak abychom si řekli, že jsme v této zvláštní a nejjednoduché době obstáli. Milí neurazitelní, zvládneme to určitě, jste mladí, energičtí, kreativní. Přeji vám všem, ať příští rok je pro vás rokem odvahy, rokem radosti a rokem štěstí ve smyslu toho, ať máte dobrou duši. Milí neurazitelní, nemáme za sebou zrovna nejhezčí rok a nezbývá nám než doufat, že ten příští bude lepší, i když zatím se zdá, že aspoň ten první půl rok bude ještě těžký. Ale každý takovýhle trabl a každá takováhle nepříjemnost donutí člověka trochu přemýšlet o tom, co to znamená a jaký to má dopad na naše životy. A tady si myslím, že nám příroda velmi dobře ukázala, jaké má síly a jaké má možnosti a mělo by to vést k tomu, že trošičku budeme skromnější, trošičku budeme realističtější a trošičku si uvědomíme, že příroda je taková ohromná síla, která je tu 100 miliony let a my proti tomu vteřiny, že si myslím, že opravdu bychom měli víc pozorovat, co příroda umí a míň se do ní snažit zasahovat. Ono je to takové, jako že když budete čůrat do vysoké pece, tak ji neuhasíte, zvlášť když do ní z ostatních stran všichni přikládají. Takže trošku víc skromnosti, trochu víc reality, trochu víc zdravého selského rozumu a všecko bude zase v pořádku dobré, protože všecko, co je špatné, vede k nějakému novému začátku. A po tomhletom trablu, který nám příroda uchystala, bude opravdu nějaký určitý začátek, nějaký snad restart, alespoň já v to doufám, že to povede k nějakému restartu. A to, co bude nové, to bude to, co my si uděláme, tak si to udělejme hezké. Druhá věc, která možná je důležitá v této fázi, je to, že najednou máme všichni hrozně moc času. Nejsou žádné aktivity, nejsou žádná divadla, není žádný sport, nejsou žádné výstavy a ten čas se dá využít k tomu, si přečíst to, co člověk nepřečetl, udělat to, co člověk neudělal, stýkat se vlastně jenom s lidmi, které máte nejraději a které máte nejblíž. A
také je to čas k tomu, aby se člověk zamyslel nad tím, co udělal, co by udělat chtěl a co by dělal rád. Tak toho všichni využijeme. Všichni myslíme na to, že každý začátek může být hezký a může být zajímavý, protože je nový a nové věci jsou vždycky pěkné, nebo skoro vždycky. A neželme nad tím, co se stalo a nepropadejme zbytečně pesimismu. Takže vše nejlepší do roku 2021 a mnoho úspěchů. Milí neurazitelní, já vás zdravím na sklonku roku 2020, který byl pro nás pro všechny určitě neobyčejným a o to raději člověk vzpomíná na to lepší, co ho v něm či před ním potkalo a co zažil, kromě koronaviru, protože v poslední době je atmosféra kolem nás příliš monotematická. Takže já vám přeju zaprvé krásné svátky, pohodu s jinými tématy, no a do nového roku jasno v hlavě, což neurazitelní mývají, a slunce v duši, což je zapotřebí, aby byla zevnitř dezinfikována. No a hodně štěstí ve všem, co podnikáte, a hlavně stále příležitosti se sdružovat, vídat, povídat si spolu a hrát, protože to je protiváha toho, že nesmíme nic. Takže všechno dobré a nashledanou v lepších časech. Milí neurazitelní, všechno nejlepší do nového roku 2021. Ten minulý rok nebyl jednoduchý. Já bych neřekl, že byl špatný, protože každý z nás si zažil v tom roce něco, co ho zahřálo u srdce, co mu udělalo radost. Takže ten rok nemohl být špatný, když se děli takovéhle věci. A myslím si, že to nemusí být jenom to, že se to povedlo třeba nám, nebo že my jsme si zažili něco krásného. Může to být, že se stalo něco hezkého někomu jinému vedle nás. My učitelé to máme úžasně snadný v tomhletom, protože můžeme mít radost z toho, že se daří našim studentům, že si skvěle vedou naši absolventi. Takže my si to užíváme opravdu dnes a denně. A může to být i v tom, že nám někdo pomohl, nebo my jsme udělali něco pro někoho jiného. A teď na prahu roku 2021 si můžeme položit otázku, nebo já si ji kladu, co já můžu udělat pro ty druhý, abych měl na konci toho roku z toho zase tu radost. A nedá moc práce nebo moc velkého přemýšlení, abych došel k závěru, že se můžu nechat očkovat proti covidu. Protože to očkování je takový zvláštní, že jo. To očkování vlastně, ten zisk z toho kasíruje společnost, protože ve chvíli, kdy je populace provočkovaná, tak ta populace je zdravější, společnost funguje a všechno to klape. A vlastně ty rizika v případě těch nežádoucích vedlejších účinků, pokud ta vakcína nějaké má, tak to vlastně dopadá na toho jednotlivce. To znamená, když ten jednotlivec si tohleto takhle přebere, tak může začít váhat, jestli to udělá. Ale jak jsem říkal, my neděláme věci, a to je lidský specifikum tohleto, že neděláme věci jenom pro sebe, ale děláme je hlavně pro ty, který máme kolem sebe. A právě tohleto očkování já vidím, že bych ho nedělal pro sebe, ale dělal bych ho pro ty, kteří jsou kolem mě, pro svoji rodinu, pro svoje spolupracovníky, studenty, kolegy, sousedy. Takže určitě kromě jiných věcí, které bych rád udělal v tomhletom roce, tak jedna z nich je, že se teda nechám očkovat ne pro sebe, ale pro ty ostatní. Nikomu neradím, co má udělat v tomhletom roce 2021, ale všem bych přál, až se na konci toho roku za sebe podíváme zpátky, tak aby jsme si mohli říct, no možná ten rok nebyl úplně jednoduchý, ale nebyl špatný, protože jsme prostě zažili věci, které byly krásné, na které budeme rádi vzpomínat. Vážení a milí neurazitelní, co vám mám přát k novému roku, to vám přeji současně do celého života a přeju to i sama sobě. O co vlastně jde? Jde o to, co je podle mě v životě nejdůležitější, a to je cesta k tomu, co je nám nejvlastnější. A podle všech filozofů je toto úplně nejtěžší věc v životě.
A teď je třeba k tomu pochopit, že k nejvlastnějšímu, které je s námi srostlé, se dostáváme pouze vlastní cestou. Nemůžeme tam dojít nějakými cestami, které nám někdo poradí, ale musíme tam dojít vlastní cestou, což znamená, že vám přeji do života odvahu a odvahu k riskování. Bez riskování to dneska prostě nejde. Žijeme v době, která má v sobě něco, co tu dlouho a dlouho nebylo. Ta nouze je ontologická. To znamená, jde o životy lidí. Není to pouze nouze ontická, ve které jde o to, že třeba máme malé platy a podobně. To jsou ty ontické záležitosti, které patří do každodennosti. Ale dnes jde o něco, co je daleko, daleko podstatnější. V té ontologické nouzi potřebujeme mít jinou odvahu, abychom se vydali na vlastní cestu k tomu cíli, který už nějak v nás roste, že to je ten pramen, z kterého teče náš život. A my musíme se dostat k tomu prameni, jak už jsem řekla, vlastní cestou. To znamená, že každou buňkou těla musíme prožít naše prohry i výhry, znovu se z nich vyhrabat pomocí té odvahy, kterou musíme v sobě mít a pomocí riskování. Znamená to, že se musíme také občas odstnout v samotě, trošku opuštěni, ale to patří k poctivému životu. Včera jsem slyšela v rádiu pana Michala Skořepu říkat tato slova, která mě trošku zarazila. Já se s vámi o ně podělím. Říkal tam, myslím, že platí, že je třeba zvažovat cenu lidského života a není možné stavět zdraví úplně na začátek, ať to stojí, co to stojí. Ochrana zdraví má náklady a je potřeba neustále zvažovat, jestli nezacházíme příliš daleko nebo na druhou stranu. Tato myšlenka je určitě z ekonomického hlediska, z hlediska ontické nouze, něčím pro ekonomy smysluplné. Ale protože se nacházíme v nouzi ontologické, je nevyhnutelné domýšlet důsledky těchto slov, které nám z člověka dělají vlastně něco, co se vypočítává, co je předmětem a co nějak patří do trhu. Nezapomeňme tedy, že člověk, ať je jakýkoliv, ať je nemocný a ať je velmi starý, tak má stejnou absolutní hodnotu, jako mají ti mladí, jako mají děti a tak dále. Čili já bych vám přála do života, abyste nikdy nemuseli pocítit takové pochybnosti, kdy se najednou zdá, že člověk se proměňuje na něco, co patří na trh jako jeden z mnoha jsou cen, které jsou tu k prodeji a ke koupi. Čili já vám přeju do života plnost bytí, která je možná pouze za předpokladu, že jdete vlastní cestou k tomu, co je nejvlastnější. To, co je nejvlastnější, je onen pramen, ze kterého teče náš život. A pak teprve má náš život plnost, má smysl, a můžeme se z něho radovat. Tak to je vše, co vám chci přát a přeju to i sama sobě. Mějte se moc hezky a nashledanou. Milí a úžasní a skvělí a odvážní neurazitelní, konec roku pomalu klepe na dveře. A asi nejsem sám, kdo teď v tuhle chvíli bilancuje,
co se nám to pro Boha v tomhle roce 2020 stalo. Komu se nechce úplně tak jako přemýšlet jenom o covidu, jenomže on ten covid tam pořád v té hlavě šrotuje a jen tak asi šrotovat nepřestane. Jestli jsem si něčeho všimnul, co se v tomhletom bilancování, co se mi v to hlavě usídlilo, tak je téma toho, jakým způsobem se ty dva světy, ten makrosvět, to makrosociálno, to, ta společnost s tím naším mikrosvětem, s těma našima individualitama vlastně jako potkávali a jak my jsme naprosto nedílnou součástí a jak ty naše názory, ty naše postoje, to, co my vnímáme a říkáme tomu velkému světu a co ten velký svět říká nám, tak jak to jsou neoddělitelné nádoby a že si to vlastně nemůžeme odstříhávat a že nemůžeme dělat, že to venku neexistuje a ten velký svět nemůže dělat to, že tady doma se něco děje. A jestli si něco přeju pro ten nový rok, tak to, aby tyhle ty dva světy neměly tu velkou hráz mezi sebou, ale abychom dokázali vnímat, že můj postoj, můj názor a i má práva na nějaký názor, tak taky, když mluvím o právech, tak si taky bych měl uvědomit, že mám nějaké povinnosti. Právo bez povinností není možný užívat. Takže když vykřikuju na Facebooku, že já mám právo na názor, tak taky si pojďte zkusit říct a začít si uvědomovat, jaký tenhle můj názor může mít důsledky a jaký může mít dopad. A já přeju nám všem, aby tenhle rok byl ve spojení nebo ve znamení nějakého respektu a respektu jeden k druhému a abychom si dokázali bavit jeden s druhým bez toho, aniž bychom na sebe museli ječet a museli říkat velmi krutá slova, ale abychom se nejenom dokázali poslouchat, abychom si dokázali naslouchat, ač to zní teda jako hrozný kliše, já se slyším, ale myslím si, že pro ten příští rok a i pro ty roky další to bude jedna z nejdůležitějších jako vlastností, které bychom se měli my jako individuality i my jako společnost naučit. Takže respektu zdar, mějte se krásně a snad brzo na viděnou a opatrujte se, mějte se moc hezky. Milí neurazitelní, rok 2020 nám přinesl hodně zlého a hodně zlého v důsledku ještě přinese. O to důležitější je ale nezapomenout na to dobré, co nám přinesl. Za velkou část toho dobra jsou zodpovědné v úvozovkách dvě věci. Věda a lidskost. Věda proto, že právě vědci nám dávali odpovědi, pomáhali nám se v té situaci, takové, jakou jsme ještě nikdy v historii nezažili, co nejlépe zorientovat. Ukazovali, jak se chovat, ukazovali cestu ven, nabízeli řešení. A to, že nevíme všechno, anebo že to nevíme hned, je normální. Jsme jen součástí přírody. Nejsme nad ní. A lidskost. Ta část lidskosti, ve které si lidé vzájemně pomáhali a pomáhají, ať už kdekoliv, ať už jakýmkoliv způsobem. To, že si jeden mohl spolehnout na druhého. To, že jeden vyšel vstříc druhému. To ať platí. Právě tahle krásná lidskost. Snad není ani krásná. To je přece nádherná a úžasná. Ať v tom následujícím roce 2021, co možná nejlépe používáme to necelé kilo a půl hmoty. Tu nejsložitější hmotu ve známém vesmíru, které máme mezi našima ušima. Tak, abychom se posunuli co možná nejlépe dopředu. Podívejme se na rok 2020 a řekněme si, co jsme se naučili a jak to můžeme využít v příštím roce. Ať je ten rok 2021 co nejlepší. Milí neurazitelní, rok 2020 nebyl jednoduchý. Asi pro nikoho z nás. Těžko se proto divit, že jedním z nejčastějších přání pro rok 2021, která zaznívala u slavnostního přípitku nebo létala po sociálních sítích, bylo, aby ten nový rok byl aspoň trochu normální. Já bych byl ale ohromně rád, kdyby rok 2021 normální nebyl. Hned vysvětlím proč. Myslím si totiž, že to všechno, co se kolem nás v uplynulém roce dělo, nemá na svědomí nějaká nová nemoc. Ta by toho
sama o sobě za stolik nezmohla. Přijde mi, že ta nová nemoc jenom posvítila jasným a nevyhnutelným světlem na důsledky toho, co se pro nás v posledních letech, možná desetiletích, stalo právě tím normálním. A že se za tu dobu nenápadně a plíživě staly normálním i věci, které se nikdy normálním stát neměly. Proto bych si přál, aby rok 2021 nebyl rokem normálním, ale naopak rokem výjimečným. V tomhle videu vám několik lidí, jejichž názoru si ohromně vážím, nezávisle na sobě, nabídlo svůj pohled na to, jak ten rok výjimečným udělat. Věřím, že vám jejich slova dodají odvahu, chuť a naději a že se na tu dobrodružnou cestu vypravíte co nejdřív. Rozhodně na té cestě nebudete sami a věřím, že když budeme brát svůj život jako umělecké dílo, budeme žít z vlastního pramene, budeme kráčet se vztyčenou jasnou hlavou, s pokorou, respektem a lidskostí, pak nemůžeme zabloudit. Milí neurazitelní, přeji vám zcela výjimečný rok 2021 a budu se těšit na té společné cestě na viděnou. Mějte se nádherně.